palim puf. Za nami huf. I fuknie kruch. Idziemy dno. Zapalim puf. Za nami huf. I fuknie kruch. Idziemy dno. Ten záběr bude takovej, že bude prostě celek, kde bude prostě to KFC. My už to tam střihneme, když už ti budou hořet kola. Jasné. Ty si vemeš prostě hamburger. Jasné. A furt ti hoře a odjíždí. Jdeš na první palení? Jdu, jdem teďka točit v KFCčku. Vlastně drive-thru, přijdu tam 200 jazyk, jsem variorem a budu pálit, vemu si burger a budu pálit, až to spalím, legálně, před KFCčkem, to je styl. Tak co je první scénka? Dobré to je. Ahoj. Čauko. Čau. Katrázdár. Je. 46 střílí z výfuku. Nejsou tam plameny, jenom to střílí. A je to drifťák prostě, s tím se může dělat, kde se posadit, co chcem. Zetko, taky drifťák, bude to hezky dýmit, vypadá to pěkně. Tam to nic, to červené je prostě drifťák, jestli potřebujem. S tímhle můžem dělat, co chcem, s tím černým můžem dělat, co chcem. A tady to je potom. Ono tady kluky dronáře, ahoj. Čau. Co, připraveni dneska lítat? Doufám, že jo. Čau kluci. Čau. Musíš žáhnout? No chyť se ty vždycky, prosím tě, vím, že se hambíš. To je silikon? To je tepér materiál, ale už tady obsahuje olej, takže vlastně nelepí. Aha. Když originální holky zlobějí, tak potřebujeme takový, co poslouchají. Nikdy neřeknou ne. Čau. Co, nadále dobré? Pohoda, kámo, zase jsem dostal funkci odtahovkáře, takže vlastně z celé akce nebudu mít nic, protože zase budu svažet auta, kámo. Mám tě rád, Lucky. Právě teď se nacházíme na druhé lokaci, na kterou už dělalo spousta aut, jsme tady skoro všichni. Hlavou by praskla nějaká hadice na topení, takže ten to řeší, ale přijede. A ještě nám přijede pár složenek, takže bude to peklo, já se na to hrozně těším. Zrovna jsem to chtěl říct, on za Šmíra přijel. Budeme tu mít i pár aut na vzduchu, ať je to prostě takové promíchané, máme tady pár stencových aut, driftáky hlavně, je tady Tesla, bude tu myslím Lambo a nějaké Ameriky ještě. Čau. Ahoj. Zatím si to hoď tady někam do prostoru. Teďka budeme točit scénku, že pár aut bude driftovat a ostatní budou stát v pozadí. Kluci mají vymyslet takový zajímavý koncept a já jsem mega zvědavý, jak to bude vypadat potom v konečném výsledku. Každopádně ta palička u KFCčka byla styl. Kontrafakt, kámo. Oni udávají směr, víš co? A já jsem hrozně rád, že v tom jsme taky.
co Rudka, co se stalo? Zas praskly jako vždy šrouby na polosa. To už je pokolikáte? Já už to nepočítám. Co snad každý závod nebo něco, nějaká exibice, tak to vždycky se ustřihneš na šroube. Takže je to úplně v prdeli. Tam koupil jsem si novou káru, víš, jak na zimu jsem něco scháněl? Jo, takže na drifty na zimu jenom. Jo, pěkná kárka, pěkná. Ten moment, kedy to ide. No musíš pochopiť ten princíp toho celého. A dobre, bavilo ste? Vlastne, boj sa. Vieš, tam je buf, buf, kruh, kruh. Áno, tuc, tuc. Zapálim puf, puf, za mnami húf. Vyfúknem kruh. Ideme dnu. Ideme dnu. Horúci vzduch, uf. 40 plus. Dáme si čus, čus. Kvalitný klub, poriadny zvuk, za nami hud, dali sme sa, že budeme tu. Sedí muž, zapálim puf, za nami hud, vyfúknem kruh, ideme dnu. Hasičák! Pojďme, pojďme! Hasičák! Dobré, máme, pohoda. Dobré. Natáčení, dobré? Paráda, natáčeme videoklip ku skladbe Ideme dnu. Je to pilotný singel z nového albumu Contrafakt roku 2019 na rok 2020. Zónu Lucky Boy vybavil drifterov, konečne to odprezentoval v poradnom klipe. Takže zdravím Lucky Boya, zdravím tam. Filipa, čo nám točili, ideme ďalej. Má to úrovenka. Je to dobrá nálada, svieti slnko, zima ne a ne sa prebojovať dopredu. Zima ne a ne sa prebojovať dopredu. A sme spokojní. Checks. Daj, spýtaj sa aj Paťa, tak to krúti. Povie, povie. Čo ste řekli na natáčení? Jak sa tým ne? Že ti jebe. Povedz mu niečo. Ja som povedal, že chodí za Paťom, on ti niečo povie. Niečo. Jak na natáčení? Zajímavý. Zajímavé, že? Velice. Každý deň sa to nejako nezaží. Přesne tak, přesne tak. Co, borci, jdete letat? Na to. Zazvoníme o železo. Kým už je prínik a potom dajak pustí to pomedzi stoupy. Míváme čorov.
taky vidět drony? Se pozoreš, ne? To je jeden průlet? To je průlet, ne. Já se nevítám teraz na Beňave. Či jebe, kdo? Vore. To mi se jenem. Dobře. Je tam dobrý v tom víte, teďka nevím. Ale nej dobrý záber, keď ona, že driftuješ, veš, to je také, že si sa snažil odrýhvať a vyjebalo. Vôbec. OK. Lebo som sa otočil za tou kamerou. Iba to nemôžeš prežiť. Hento, hento je pára taký prelet, nech tam dá. Však tam, ja, tam nie je vidno, kde prešmi. Ja som sa práve že otočil za tebou. Práve, že to je to bolo, schválne. No, a potom som išiel presne. Schválne, udelané. Tak to musíš před každým použitím dát tak na půl hodiny do hodiny. Good, a ještě bych dal jednu na přední sedačky, víš, aby svítili ten předek. Takhle. Kukni, hele, co tady máš? Kamarádku. Čapinky. Čapinky. Čau, čau, čau. Vidíte u Dankového nového videa jeho nejdražší volky v životě. Jo. Ber to všecko. Nejlevnější auto je od Corteho. Pak možná tam toho. Jo, jo, to bude fakt... Hlavně to natoč, hlavně to všecko natoč. Jo, ale musíš to pořád zbouchat. A nakonec tu Teslu. Jo. Takový klip nebude mít nikdo. No. Sluníčko nám svítí. Úplně krásně tady máme. Jo, že ty jo. 12 hodin odpoledne, dívejte se. Žádní policajti, všecko hraje. Stočil tu chlapci okolo, nech to zadymia. Týku se obol větor, ty máš se tu. A vlastně, ako náhle prestanu, větor odfukne, my jdeme k tebe, přišli do detailu a začínáš repovat. A já bych se to spravil tak, že vlastně ľudia z těch aut by vyšli. Každý by seděl v nějakom autě, víš, a vlastně jak prestanu driftovat všetci. OK. Budu majaky. Dobré auto. Skoro. A uvidím pama. Lepší, když sedí, asi ne? Jo. Ono si klidně vidí. No, dobře, takže jezdíme. Jo. A někdo nám zamává tam s vlajkou? Asi jo, nebo Peter, co? Peter, dohodněte si, kde... Tady jsou vladače. Mám v placovce. Puch, olej, napetal dub, pome, silu jak pul, olej, ja opuším rád nučoro, aj keď je útorok, není som na chloro, nechcem nič učoro, nechcem ich čučono, ja očistý jak bengoro,
easy aj tento rok. Budovám tempo krok za krok, rok čo rok, som už za neporok. Potr bez rok sorom. Kurab ťa múja, tekaši fúha. Vlasy jak dúha, hlasy jak trúba. Smičuje úha, jak ten lok hrúza. Na svojho jeblého úja, na toho chúja. Ani buf, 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 za nami húf, za nami húf. Vyfukne kruh, ideme dnu, ideme dnu. Zapáli buf, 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 za nami húf, za nami húf. Vyfukne kruh, ideme dnu, ideme dnu. Ok, já myslím, že pro ty tohle teplota, ta jako... Pozor, hladím! Hladím, hladím! Hladím, čau. Děkujeme, velmi pěkně. Jsi skvělý chlap. Si tam s svojím autem, jak jsi bolí. Boy, lucky boy. Tak čau. Moc. Čau. A to by byl stylový záběr, ne? Kamera! Jede! A akcia! Stop! No, to je dobrý. Super. Kunes? Na pedále se podívej. No, to je docela dobrý. Pojď zaraz, vykoč. Nemusíš se toho bát. Dobré. Dobré. Chceš to vyzkoušet? Hej. Dojezdili, samozřejmě se tady všechno po sobě uklidili, pozbíráme tady hodně bordelu a naložíme to do auta, vyhodíme to a konečně pojedeme domů. 3, 2, 1, 3. Počkej ještě. Tak znova, 3, 2, 1, 3. Je zdravý chlapcov, furt bokem, děkuji za spoluprácu. Bylo to super, bylo to zase bolo čo jiné, zkušenost. A nechcem si predstaviť, keď to dostane do rúk niekto, kto má talent na postprodukciu a všetky tieto veci na strih. To bude veľká vec, co zvedali. Díky, že sa tak parádne zapálil. Práška, ja som iba pridával. Úplne božský zážitek. Naučili sme sa spoustu nových vecí, zažili sme spoustu nových vecí. A myslím si, že to bude přínos, jak pro nás, tak pro lidi, co to sledujú. A škoda, že to je tak dlouhé, no, že prostě jsme tady byli od rána do večera. S těma autama je to takové celkem náročné, ale akce za mě je na 1000%. Prostě to člověk musí zažít, aby to poznal. Tak jo, hlavně opatrně domů.
Díky moc. Čau. Čau. A tak dalo se. Bylo to zdlouhavý, ale stálo to za to rozhodně. Možná menší problém z začátku, co jsi měl? Jo, trošku to vyteklo, no, ale to se holkám stává, víš, jako. Bylo to super, děkuju, že jsem tady mohl být a víc takových akcí a tak děkuju. Tak se maj. Mějte se, čau. Tak co, jak to hodnotíte dneska? Počkej, já začnu, já to mám jednoduchý. Pojď. Pro mě je to naprosto skvělý zážitek, který jsem nikdy neměl, už jsem to úplně naplno vůbec měl, jsem dva dny nespal. Díky, kluci, za zážitek. Kunes, co na to říkáš ty? Super. Vybylo se ti to? A ještě jsem tak zničený. Kokos, já jsem úplně kámo, my jsme do jedné do rana ještě dávali auta dokupy. A pak o 6:30 ráno vstavačka, no. Ale dobre. Já si myslím, že to bude stát za to. Super jste to urobili, super připravená věcička. A no, my děkujeme za parádní scénář, za parádní kameru. Doufám, že se brzo uvidíme. Jasné. Tak jo, máme to za sebou, všichni jsme úplně brutálně unavení, ale bylo to skvělé. Já jsem hrozně zvědavý na ten výsledek. Díky moc všem, díky moc celému partě Furbokem, díky Jiříkovi za to, že vytvořil tohle video a díky celé produkci za to, že vytvořil tak skvělý klip. Doufám, že tohle je jenom začátek a vidíme se u spoustu dalších skvělých projektů. Zatím čau.